Drums, please! Stalo se 29. dubna 2020 a žádný z žáků 4. M nebyl připuštěn k maturitě. Ale kde je Honza? It was at this moment that he knew he fucked up. Jak to se vám tady opravdu moc nepovedlo? Už vás nemůžu ani mluvit, sedněte si. Já vám úplně, ale úplně poslední šanci. Tak můžem? Ah, shit. Here we go again. Slap your hands and you swing out, boy. Stomp your feet.